to je oříšek, ty vole, schody. Vole, počkej. Dívej. To je vždycky ta noha povolí. Jdu mrzé, gul. Tak. Tak ty kromí nohy. Takhle vypadají, vole, nohy, vole, bývalýho nejlepšího dřepaře na světě, vole. Nic pěkného to není. Nicméně, nějak výrazně by to být vidět nemělo. Je to vlastně, no, dneska jsou to 3 týdny od zranění, respektive operace. Snažím už se normálně fungovat. Páč prostě doma, vole, to nedávám, vole. Jo, sice jakoby dělat nemusím. Páč už všechno dělám, vole, z domova přes počítač, takže nemusím pracovat, ale prostě to nedáš, vole, člověk, který je prostě aktivní, je zvyklý něco dělat, tak v podstatě, vole, nemůže vydržet prostě doma furt. No, takže už prostě se zase v plným nasazení. Dneska pojede trénink, Pavel pojede tamhle s Martinem prsa, samotný. A já se dám pěkně vršek, zase kruháček. No, vlastně dneska uvidíte první jakoby trénink, že jo? Je to tak? Můj. Takže dneska uvidíte první trénink, vlastně já už jdu asi 3. nebo 4. trénink. Ten první uvidíte až v seriálu. První uvidíte až v seriálu, vole. Přesně, ty vole, byl krutej, ty vole, ten byl, ty čo, to bylo krutý, páč, vole, to je fyzička, nebyla nic, vole, ještě po té narkóze, vole, člověk, jak je dojebanej, vole, ty krávo. To dneska už to bude dobrý. No na to. To je teda nejvíc, že nemůžu vohnout nohy, ty vole. Já bych tak strašně rád vohnul tu nohu v koleni, víš prostě, jaký je ten pocit, vole, že bys si potřeboval vohnout. Nemůžu. Ještě o ně dlouho nebudu moc, ty vole. Jak jsou ty nohy potřeba. Je to divný, ale je to tak. Viděli jste teďko Filipa? Povedenej for. Chce větší prdel?
Celý život, vole. Ale po toto zraně píče střechu vědomí, jak... Všechno v píči. Myslím, že jsem měl všechno v píči předtím, a teď už mám úplně totálně, ty vole. Jaký slovy, pičo, jaký prachy, kariéru. Takhle. A o to teďko víc to bude, vole, všechno nahoru půjde. Takže čumně sledovat, závidět, vole. Pak jste si všimli, ty vole, trička Rampage, co nosíme s Pavlem. Proč ještě nemáš ty čuráku, ty vole? Pozadu, si těžce pozadu, tě říkám. Tak já to teda obejdu, vole. Tak ty čekáš na tílko, ty vole, tak chceš mě nasrat? Čekáš? Vole. Čekej, vole. No, počkáš si, vole, taky no. Čekám. Ale všechno bude, co děláš, čuráku? Ještě neskazuju. Hej, pochodu taky šíráč. Joho! Jsi pál to nebojí poslední špavení. Tak to dopadlo. Pojď. Tři! Jsi to ze zora. Pust. Pojď! Ben! Hop! Pojď! Ty volá, pojď víc. Hezky! Pojď. Nedávej to tam! Pojedeme rozpašky, hlavou nahoru, jako jeden ze základních cviků a taková výjimka, budeme to dojíždět pulloverem dneska. No, takže asi tak. Na co čekáš, ty vole? Pojď. Ne? Ne. Pohoda. Zahřívací série. Pumpa nakonec. Hele, nějaká mrtka, vole, když se zraní, vole, které, vole, stroje a to ty chujovny. To není nic pro mě, vole. Já jdu základní cviky. Protože základní cviky jsou, byly a budou číslo jedna. S kterým v životě nenahradíš. Teďko zrovna, ty vole, a jedno tady, nebo říká se, nebudu rejpat do nikoho, vole. Teď nejsem v pozici toho, který by si mohl vyskakovat. Protože ani moc nepovyskočil. A to doslova. A to doslova, protože teďko moc nepovyskočil. Jsem na poslední pumpu, ale vidíš to, vole. Trénink, zad, schyby, přítahy v předklonu, přítahy jednoručky. Pumpa, no na prsa, na bench, rozpašky. A jdu na ramena, upažování tuto, žádný vymrdaný strojevý kundy. Naposledy to říkal, v
fuck off. Jak je to pičově? Ničemu. Necítím nic. Tak, teďko zneužiju moji aktuální situace a řeknu zásadní věc. Všichni jste pro mě ubohý mrtky. Všichni tady plácáte se na strojích jak buzeranti, vole. Výsledky máte hovno, vole. Celý jste k hovnu, pičo, vole. Já teď domrdanej, vole, jedu normálně základní cviky. Jako, jak mi to vysvětlíš, že nejdeš základní cviky? Jseš kunda. Prostě tak to je, vole. Jakože nemůže, že tě bolí tuto tamto. Já nemám nohy, vole. A fakt je ten, že právě ten můj jakoby radikální přístup k tomu zranění vede k nesčetně násobně rychlejšímu zotavování. Prostě, jo. To tělo prostě furt musí regenerovat a samozřejmě s tím je spjatý i ta léčba toho zranění. Spjatá i ta léčba toho zranění. Jo, celkově to je prostě rychlejš, vole, líp. Jo. V podstatě od příštího týdne už začne s normální splity, vole, samozřejmě jenom vršek. Plus zařadím už lejtka a pomálu začnu zařazovat už hamstringy, jako. A toto bude teprve čtvrtý týden od zranění, vole. Čtvrtý týden, píčo. Ostatní jsou, vole, po čtvrtým týdnu ještě ležáci vymrdaný, vole. Jo? Prostě buď to seš blázen a patří ti svět, anebo seš průměrná mrtka. To já nejsem ani kdysa nebyl. A nebudu. Těším, až zase pojedu nějaký váhy a takhle. Toho benče je to docela nepříjemný, protože jak si leháš, ty vole, jak se natáhne ten sval, ty krávo. Jako žádný šláger, no, ale ty vole. Musí to být. Přece se nebudu válet doma, když... Prostě když můžeš, tak to prostě nebudu ojebávat, vole. Za co bych stál jako člověk potom. Za totální starou plesnivou kundu. Jako vy. Nejdo psal, ty vole, dneska zrovna. Ale víš co, já měl přetrhaný vazy, tuto v koleni a to. A 4 měsíce mě jsem necvičil. Tobě chčiju do držky, taky jsem tě poslal do prdela. Jako o čem se furt bavíme, ty vole. Jako pro někoho je zranění doživotní limit, pro někoho to není limit vůbec prostě. Toho přístupu. Jo. Že bude dál, vole, hoď se to musí trošičku přizpůsobit, dobrý, vole, ale to nic neznamená, vole. A být teď se největší prdel, že po tom zranění jsem ještě zvýšil zisk. To je zvláštní, co? Já tomu sám moc nerozumím, ale prostě daří se líp. A tím pádem se samozřejmě i líp znáší to zranění. Spousta lidí se, vole, bortí psychicky a takhle. A já to neřeším. To se daří. A daří. Regu. Pomálu, pomálu to, vole. Ty vole, bolí jak svině. Člověk se potom začne vážit takových těch normálních pohybů. Třeba si lehnout, vole, bez pomoci. Zvednout nohy bez pomoci. Dneska je to problém. Yeah.
Sednu. Stejně, vle? Ano, asi jo. Nejhorší na tom všem je to, že mám vysazeno. Hebek, nebo brus. Ale aspoň, že tam ta rusťáka pro který, protože bez těch věcí bych dneska zdaleka ani nechodil. A víte co? Poruším zákon. Budu vás nabádat k tomu, abyste byli rusťáka pro který. Protože je to zdraví. A nebudu lhát a říkat vám, že to je blbost. Nebo že je to špatně, nebo takhle naopak. Prostě je to zdraví. Pomohlo to mně, pomůže to každému. Jo, počkej, na to nemáte prachy, to je mi vás líto. Jsme blbý, když nemáš prachy na rusťáka na podkudy. Chcete mi o tom vyprávět? Můžete, tam to na mě. Modlí se jenom ubožáci. Víš co? Viděl přece strašný, ty vole. Já budu jak píče žebrat, vole, u toho nahoře, ty vole, který stejně neexistuje, aby mi pomohl. Mrdat, vole. I v Bibli je psáno. Pomoz si sám a i Bůh ti pomůže, vole. Ne, a všichni tady, pane Bože, prosím tě. Kokoti, ty vole. Nějaký samý vegan prochcanej, ty vole. A víš, co je pravda? Že ještě chvíli před tím zraněním jsem věřil v Boha, ale malinko jenom. Takhle, no, spíš takhle. A dneska vůbec, víš proč? Protože kdyby existoval, tak to je největší zmer na světě. A jelikož neexistuje, tak vlastně někoho neurážím, takže mi tady nepište dementní komenty, vole, jak se rouhám a takhle. Rouhám, k čemu? Vidíš tam něco? Ani hovno, viď? Vidíš? A zase bez stroje. Fakt je ten, že teďkon vlastně, když se nepřipravu na závody, tak proč bych jezdil strojem? Proč bych to pumpoval? Proč bych dělal pičoviny? No. Stroje, dejme tomu, patří do závěru přípravy. Tam jako se hodí, napumpuješ to, nějakým způsobem ty svaly to prokreslí, že jo? Ale pro normálního člověka, normálního cvičence stroj nemá vůbec žádný smysl, význam a opodstatnění. Jdejte to, jak chcete, ale pravdu mám já. Já chci tady jenom mít prostě. Pičové, vidíš ty ruce, ty svině? Ty vole, zvláštní je poznatek pro vás zásadní. Zvláštní je, že vlastně tím, jak jsem jako necvičil, dejme tomu 2 týdny po té operaci, tak ani nepozoruju to vysazení. Jo, protože vlastně ti tréninky, jak ty svaly pálíš, když máš vysazeno a cvičíš, tak to, vždycky se říkalo, že když vysadíš, tak je dobrý týden necvičit. A teď teprve vidím ten význam prostě, jo. Že tím, že jsem vysadil a necvičil jsem, že jo, nedobrovolně, že jo, prostě nucený volno bylo, tak o to líp prostě ty svaly se drží, ty vole. Takže doporučení pro vás zásadně je to, že když vysadíš, tak minimálně týden po tom, co to přestane fungovat ty věci, tak necvič. Vidíš sám, vyzkoušej, uvidíš. Já jsem teď vyzkoušel, každý musel to nadělat, ale měl jsem to vyzkoušet, jsem to vyzkoušel, fakt to funguje.
Takže zůstalo při starém. Přesně tak. Všimněte si, vole. To je starý. Všimněte si. Ty vole, víš co? Já ti dám veřejně poděkování, vole, svýmu týmu, že prostě, vole, při mě drží v těch nejhorších chvílích životních. Zkrátka fůl sám, co nám zbývá, vole. Přesně tak. Prostě na nic nejsme sami vždycky. Já bych tomu dodal, že tuty jsou v pohodě, víc jsem si to nejsi, když si pozdravej, vole. Ne, spíš před, vole. Těsně před a měsíc po. Prostě... To si mistr světa, vole. Prostě... Není na to, když máš, vole, kolem sebe lidi, který, vole... Prostě když máš kolem sebe rodinu, vole. Takže vy se taky pičo dieta, prostě obklopujte se taky, vole, rodinou. A peněz v hlavě. Jo, peněz jsou super. Protože pak i snáš ta rodina drží, vole, pohromadě, vole. Jo, v každém případě... Trénink máme za sebou. Trénink máme za sebou. Dneska už se mi trénoval fakt dobře. Nebo dobře. Víc než včera. Nej, ten tlak nebyl taky, jo? No. Je to lepší hodně. Extrémně mi to jakoby prospívá, jako jo. Fakt cítím, ty vole, se líp. I ty nohy prostě se uvolňujou, ty vole. Prostě se to musí hejbat, vole. Když ti doktor zase řekne tuto, tamto. Hele, takhle, zase na druhou stranu, abych zase byl soudnej, jo. Tak, vole. Jsem se úplně lek, ty. Tak v podstatě každý to má jinak, jo. Nemůžete to brát, vole, v podstatě tak, že, vole, se jak je na člověka, takhle ne. Nebo že prostě to, prostě tam ženu, vole, věci, které mě rychlejš uzdravujou, mnohem rychlejš uzdravujou, jo. Pochopitelně mi líto všech ostatních, kteří na ty věci nemají prostě, jo, protože to fakt stojí strašně moc peněz. Ale je to jediná léčba, která prostě funguje, jo. Takže to není žádný, že bych, vole, byl o něco lepší než ostatní. Ale je. Jsem úplně stejný, ale prostě jsem jenom bohatší, vole. Jo. Tak takhle to je. Jo, tak takhle to je, brácho. Tak takhle to je. Aha. To bude severozápadní vítr, vole. No. Ty vole. Co říct ti závěrem? Říct ti závěrem. Že rukojmí neberem. A s nikým se neserem. Hlavně sami za sebou. A hlavně, nikdy chlapče nepracuj. A neplakej. Hlavně, nikdy chlapče neplakej, vole. Prostě, když už se to zesere, tak s tím prostě bojuji, vole. Tak vždycky se to zesere z nějakého důvodu, vole. Přesně tak. Musíš ten důvod srovnat v hlavě a pak samozřejmě i ten boj je jednodušší prostě. Každá sračka tě vždycky zaustí. Přesně. I mozkovou kůru. Přesně tak. Takže, vole, chci, aby vás to prostě motivovalo, aby, vole, to trošku hnulo s tím s vaším černým svědomím. Trošičku jste se probrali, rozhejbali a začne něco dělat, vole. Jo, protože to, že něco děláš, tak to je to jediné, z čeho máš potom, že životě nakonec radost, vole. Jo, no. Že ti to někam dovede, něco ti to přinese, vole. Líbí se mi, spousta lidí jakoby na nás reaguje, že začali s něčím díky nám, což je úžasný, je to super, ale je vás furt málo. Prostě ještě tady spoustu lidí, kteří nehnou prdelí, nehnou, jo, vole, ani brvou, tak prostě to musí změnit. Jdou do té skurvené fabriky, vole. Pak na pivo, pak domů spát, vole, v delíriu, ty vole. Fabriku neodsuzuju, pivo... Ne, taky ne, taky začínal. Pivo občas taky neodsuzuju, ale nesmíš, vole... Nesmíš to dělat každý den. Nesmíš to dělat každý den, no. My tohle taky děláme každý den, ale má to nějaký smysl, má to nějaký význam. Co si přineseš z piva, vole, něco kávu v pici, kterou druhý den stejně ztratíš, vole. Přesně, vole. Jo, jakoby... Dělej něco a přinese ti to nesmrtelnost. Vždycky. Mějte se krásně. Jsou moudro, skládejte ho vlastně. Mám vás rád. Zase kecám. A... Vemte si z toho, co potřebujete, vole. Protože... Proto to děláme, že jo. Prostě... Pakliže si tady plácáme hubu jenom tak, což teda evidentní, že ne, že prostě to aspoň něčemu je, tak... No prostě a jednoduše, vole, vemte si z toho, co chcete, vole, abyste do prdele už taky. Jdu na kardio. Fuck off. Mějte se, čau, ahoj.